Čau, čau, vítejte zpátky na kanálu Bez komprese. Dneska se ponoříme do spolehlivosti automobilismu. Podíváme se totiž na 10 nejspolehlivějších aut na celém světě. Pokud hledáš auto, na který se můžeš spolehnout v jakékoliv situaci, tak tohle video rozhodně dokoukej. Pohodlně se usaď, dej si odběr, mrkni na náš e-shop a my jdeme na to. První nejspolehlivější vůz, který si tady řekneme, je Toyota Corolla. První model byl představený v roce 66 a prakticky i hned se stala jedním z nejprodávanějších aut na celém světě. Toyota Corolla si získala rychle svoji pověst díky jednoduchosti, extrémní spolehlivosti, ale i nízkým nákladům na spotřebu a opravách. Díky jejímu robustnímu motoru a jednoduchosti v karoserii si majitelé opravdu oblíbili za nízkonákladový auto. Motor byl absolutně nesmrtelný, jejich nájezdy se kolikrát blížily k 1,75 milionu na originální díly, základní nebo ty hlavní díly. Ty základní samozřejmě se měnily. A nejslavnější Corolla asi, která kdy byla zdokumentovaná, tak má najeto 4 300 000. A byla tam pouze jednou jedinkrát měněná vačka motoru, jinak tam všechno bylo originální. Modely z 90. let, což je vlastně 7. a 8. generace, jsou opravdu považovány vlastně za nezničitelné. Dodnes tyhle Corolly můžete potkávat na cestách prakticky v perfektním stavu. Na druhém místě se paradoxně umístila Honda Civic. Nebo není to druhé místo, je to druhá zmínka v autě, ale vejde se nám do top 10. Je to Honda Civic. Obecně Honda Civic byla poprvé představená v roce 72 a rychle si získala oblibu díky jednoduchosti opět a spolehlivosti. Hlavně motor. Motor přežil většinou ostatní části celého vozu. Určitě vám je známo, že Hondy a obecně Japonci dostrpí na korozi, ale paradoxně v té době Honda Civic byla karosářsky poměrně odolná oproti konkurenci. Od roku 72 a dál byla Honda Civic taky dost často průkopníkem nových technologií a byl to takovej, řekněme, testovací kus, na kterým se zkoušely nové věci. A oni ty věci paradoxně fungovaly velice dobře, takže to tam sedlo jak prdel na hrnec. Asi nejodolnější generace je generace z konce 90. let, začátku roku 2000, kde byla opravdu motorová jakákoliv jednotka vlastně úplně na špičce a opět jsou to motory, které vydrží 100 000 km bez údržbově. A když pomineme základní údržby, tak vydrží opět neskutečné hodnoty naježděných kilometrů. Bez nějakých větších zásahů. Navíc Honda Civic se obecně proslavila i v tuningářském světě, i přestože se jednalo o předokolku, tak auto bylo dost dobře dělané k tomu, aby si ho lidi mohli upravovat. Za prvý bylo cenově dostupný, za druhý tam byl šílený potenciál. A vlastně je to auto oblíbený i ve starších generacích až úplně dodnes. Obecně i já jsem vždycky chtěl Civica, ale bohužel ta jejich koroze byla většinou jejich smrtící. Ale my se tady bavíme o Hondách Civic, které se dovážely do Evropy. A nám tady v Evropě vlastně přijde, že v tu chvíli ta karoserie nikdy nebyla nějak dobře odolná. Tam je zásadní problém v tom, že tyhle ty Honda Civic, když se exportovaly někam jinam, anebo zůstávaly v Japonsku, tak jejich míra ošetření byla zcela jiná než dovozový Civiky do Evropy. Jelikož Evropa už byla tehdy hodně náročná, tak museli snížit hodně náklady na tu výrobu. A jeden ze snížených nákladů bylo zrovna antikorozní ošetření vozidla. Takže v jiných zemích, i v těch, kde je chladno, vlhko a tak dále, je Honda Civic opravdu i karosářsky odolná. Bohužel my tady v Evropě jsme to nezažili. Třetí vůz, o kterém bychom si určitě měli něco říct, tak je Mercedes-Benz. Hádejte který.
Jo, ten, kdo řekl 2T V1, 2, 3, tak ten to trefil, protože V123 je jeden z nejodolnějších Mercedesů, který kdy Mercedes udělal. Obecně tohle auto se vyrábělo od roku 76 do roku 85. Je to legendární model, známý svojí robustností a luxusem. Když ho uvedli na trh, tak se okamžitě dostal na špičku ve střední třídě a byl obdivovaný za to, jak to auto bylo zpracované a vymyšlené. Proč ale je v top 10 nejspolehlivějších aut? Tenhle model je totiž považovaný za jeden z nejodolnějších aut všech dob. Globálně, úplně ze všech roků výroby, tohle auto je prostě ta špička. Měl totiž 2,4 litru a 3,0 litru naftový motory, který byly prakticky takřka nezničitelný. Nájezd 1 000 000 km u několika set modelů bylo to nejmenší, co to auto mohlo absolvovat. U těchto modelů se datujou opravdu kilometry v milionech. Tam je úplně zbytečný počítadlo po 10 000. Víte, co je nejvíc vtipný? Že v rozvojových zemích se tohle auto stále dost často oblíbeně používá, zejména jako taxíky a podobné jednotky. A je pravda, že pokud jste zabrouzdali někam do jižnějších rozvojových zemí, tak tam reálně tyhle Mercedesy stále jako taxíky jezdí. A že by vypadaly nějak špatně, krom zašlých světel, to se říct úplně nedá. Ono co si budem? I v dnešní době to má skvělý emise, i přestože je to dieselový starý hutný motor, a průměrná spotřeba se pohybuje kolem 6 litrů. No, z toho by si moderní takhle velký těžký auta mohli vzít možná trošku vzor, ale bohužel normy. A taky víčka na pětkách za to můžou. Čtvrtý auto, Subaru Outback. Chytáte se za hlavu? Ne, opravdu to tak je. Obecně globálně světově je jedno z nejodolnějších aut právě Subaru Outback. První model byl představený v mém oblíbeném roce, a to konkrétně 94. rok. Byl to vlastně první crossover, který splnil i funkci SUV, i přestože v té době vůbec označení SUV neexistovalo. A tím pádem si ho okamžitě oblíbili různé expediční firmy, společnosti, ale zároveň rodiny. A pohltilo vlastně širokou škálu klientů, kterým se tohle auto zavděčilo velikostně i prakticky. Proč je to jedno z nejoblíbenějších aut, je taky ten důvod, že jeho konstrukce tehdy byla jedinečná. Měl perfektní pohon 4x4 a dá se říct takřka nesmrtelný 2,5 litrový boxer. Jo, hej, nesměj se. Ano, nesměj se. Tohle je úplně jiný 2,5 litrový boxer, než ten, co mám já tam. Respektive je to dost stejný, ale je to prostě bez turba, byla to atmoška a fakt to najezdilo prostě co chceš. To prostě jelo furt. No a v kombinaci s touhle obrovskou 2,5, která má perfektní těžiště motoru, včetně chodu motoru, kde písty běhají do boku a tak, o boxeru se bavit nemusíme, vás prostě protáhl jakýmkoliv terénem, ale letěl s váma až 245 km/h po Los Angeleské dálnici. Opět se dostáváme k antikoroznímu ošetření, jelikož se bavíme o celosvětově nejspolehlivějších autech, tak tyhle auta korozí vlastně moc netrpěly. Nejčastěji používaný v Americe, kde je mimochodem doteď můžete vídat v různých moderních seriálech a filmech, kde si můžete všimnout, že vždycky v nějaké americké ulici stojí první oťas, nebo druhý oťas, nebo třetí oťas, prostě vždycky je tam oťas. Prostě v Americe oťas frčel. Evropa bohužel zase frčelo to auto, prodávalo se tady, ale antikorozní ochrana skoro nulová a proto se proslavili spíše tím, že sice jeli, ale zadek auta se jim někde utrh a zůstal v Alpách někde v kopci. Pátý místo. Volvo. Určitě jste si říkali, že Volvo nesmí chybět a my jsme si konkrétně vybrali do tohle videa Volvo 240. Jo, teď už přitakává, že tato volba tady prostě být musela. Tyhle 240-ky se vyráběly od roku 74 do roku 93, což je poměrně dlouhá doba. Ikonicky známý hranatý tvary, prostě jako když kreslíte auto na papír. Rovný čáry, to je to, co tohle auto fakt jako proslavilo.
Ale co ho proslavilo úplně nejvíce, samozřejmě bezpečnost. Je to jedno z nejbezpečnějších aut na celém světě dodnes. Když tam nebudeme počítat moderní technologie, které jsou přidané v autech teď, tak co se týče robustnosti a bezpečí čistě toho řidiče za tím volantem, tak to auto dodnes nemá konkurenci. Určitě byste čekali, že jeden z těch nejspolehlivějších motorů bude nějaký pětiválec, ale bohužel tomu tak není, protože nejproslavenější a nejspolehlivější motor je čtyřválec B230, který v těchto Volvech opět najížděl prostě miliony bez jakýkoliv velký údržby. Opět platí to, co u Otěse a u Corolly. Vy běžně tyhle 240 můžete potkávat na cestách dodnes bez sebe větších problémů nebo nějakých kosmetických velkých prostě chyb na karoserii. Top 6. Toyota Land Cruiser. Tady k tomu skoro není co říct. První zmínku o Land Cruiseru jsme dostali roku 1951. A Land Cruiser je jedno z nejlepších aut, dá se říct, do dnešní doby i v nových modelových variantách. A je to obrovská legenda, která určitě do automobilismu přinesla spousty nových inovací. A hlavně zaručuje Toyotě obecně udržet se vůbec na trhu. Toyota Land Cruiser, krom toho, že patří k jedním z nejodolnějších aut, tak vás dostala prakticky všude. Je to skvělý terénní vozidlo. Dodnes jsou modely E60 a E80 oblíbený u offroadistů a tyhle auta doteď reprezentují různý traktriely a podobné expediční závody. Sedmý místo, Lexus LS400. První zmínka o tomhle autě, 1989, a určitě ho všichni znáte. Je to vlastně dceřiná společnost Toyoty, ale Lexus ten model vyrobil hlavně pro luxusní prezentaci a obecně luxusnější kategorii. A všechno si tam tak nějak prostě sedlo, protože jeho 4-litrový benzínový V8-čkový motor byl zase takřka nezničitelný. Jenomže on obecně držel i interiér, i karoserie, i nápravy. A paradoxně, i přesto, že tohle auto už tehdy bylo docela dost nadupaný elektronikou, tak fungovala i elektronika. No a když si všechny tyhle ty zásadní věci automobilu sednou a fungují, tak vznikne jedno z nejspolehlivějších aut na světě. Ten 4-litr s V8 byl v tehdejší době jeden z nejtěžších motorů. Měl nejtěžší chod v celé škále otáček oproti konkurenci. Nebyl těžší benzínový V8 motor. Což ano, my autičkáři si možná říkáme, že je to trošku nevýhoda. A když si tomu dal docela dobrý laufy, tak si slyšel totální ranec. Ale zepředu si neslyšel prostě nic. Lexusu společně s Toyotou totiž tehdy tak sedl model toho motoru se zapalováním a se vším, že tam byl totiž dokonalý průběh zapalování směsi v hrozně široké škále. A obecně to prostředí toho válce používají vlastně doteď. Osmý místo? Mazda MX-5 Miata. První zmínka 89 a je to nejprodávanější dvoumístní sportovní auto na celém světě. A není to jenom proto, že je levný, malý, dostupný a dá se s ním dělat hodně kravin, ale je to taky proto, že je hodně spolehlivý. Spolehlivý, má dobrou jízdní dynamiku. A vemte si, že i v roce 2024, když uděláte v malinké České republice sraz Must MX-5, tak jich přijede kůrňa moc. Vy si zase řeknete, teď to je schmělý, teď to je všechno. Musíte si uvědomit, že ty auta jsou z roku 90 a podobně. A my máme rok 2024. Podívejte se, kolik jiných aut z těch let ještě jezdí. Mazdy jsou sice nahnilý, ale pořád jezdí. Nejoblíbenější je samozřejmě verze NA s vyskakovacíma světlama a ta je dodnes hrozně žádaná. Devátý místo, Honda Accord. Vy si budete myslet, že jsem fakt ujetej, ale počkejte si na desátý místo. Já jsem to totiž říkat nechtěl, ale no, to uvidíme. Takže devátý místo, Honda Accord. První zmínka roku 76 a rychle se stala s jedním z nejpopulárnějších aut střední třídy. Jo, taky jsem ji vždycky chtěl. Honda si získala tu pověst hlavně tím, že byla spolehlivá, komfortní a byla taky výkonná. Stejně jako Civic je i Accord známý svou dlouholetostí a výdrží, jak motorovou jednotkou, tak převodovou jednotkou.
Říká se, že u Accordu byla nezničitelná hlavně převodovka. Jak víte, Hondy jsou proslaveny tím, že jejich motory se dost často vytáčí do omezovačů. A všichni si říkají, že musí dostávat hlavně motor za uši, ale nikdo už nemyslí moc na převodovku. A jejich sériové převodovky, všechny tyhle blbosti těch puberťáků a teenagerů a všech tuhle z těch prostě hajzlů, co jezdí a dělají tak ta převodovka vydržela. Až do teď. 10. místo. Volkswagen Golf. Golf. Co Golf? Volkswagen Golf. Jo, je třeba to prostě uznat a je třeba být kreativní. A tyhle si informace totiž nejsou samozřejmě z mý hlavy. Maximálně jsem si to tak nějak vždycky potvrdil. Jo, to dává smysl, Corolla, jasně, to, no, to. A říkám, kurně do prčic, to mi neříkej, že v top nějakých 10 fakt nejproslavenějších, nejspolehlivějších aut není nějaká evropská automobilka. No tak, Golf, chápeš, bráško. Ne, pojďme si opravdu říct nějakou historii Golfu. Vy to asi většina víte a tak dále. Ale první Golf byl představený v roce 74 a rychle se stal jedním z nejoblíbenějších a nejúspěšnějších kompaktních vozů na světě. Tento model nastavil nový standard pro kompaktní automobily díky své kombinaci praktičnosti. Což bohužel musíme uznat. Já teďka čistě čtu, jo. A on byl praktický a zároveň na tu dobu byl i dost dynamický a měl poměrně slušný jízdní vlastnosti. Opět, na to, jak to auto vypadalo. Je to jedna z vlajkových lodí VW, protože byl nejprodávanějším modelem jejich historie. Proč se proslavili tím, že jsou nejspolehlivější? Oni měli totiž docela robustní konstrukci z kvalitních materiálů a docela dobře to zpracovali, což se musí nechat. No a samozřejmě jeho legendární 1.9 TDI. Který prostě, ano, byl dobrý, ale už moc není. Nejoblíbenější ze všech, nebo nejprodávanější a údajně nejspolehlivější ze všech modelů Golfu je čtvrtá generace, která se vyrobila od konce 90. let do začátku roku 2000, se považuje za jednu z nejspolehlivějších. Díky své univerzálnosti, odolnosti je stále velmi oblíbený mezi řidiči, kteří hledají spolehlivý a všestranný auto za rozumnou cenu. Tento model se stal také základem pro mnoho úprav a tuningových projektů, což svědčí o jeho pevné konstrukci a kvalitě. Hele, jo, něco na tom je a já to bohužel musím uznat, že ten Golfík tam ve výsledku asi patří. Protože když si vezmu, že to auto je fakt starý jako Jeruzalém a doteď k nám jezdí na servis na zvedák a reálně ten interiér v těch autech docela drží a funguje dodnes, a když pominu nějaký jejich klasický závady, jako jsou zámky, zadní nápravy, pružiny a já nevím co všechno, tak je pravda, že reálně ty auta nejsou za stolik schnělý a ty interiéry fakt docela dost vydrží. A v kombinaci s 1.9 TDI 66 kW rotačka je to opravdu asi jedno z nejodolnějších aut tady u nás v Evropě. No já bych tohle nazval takovou bombou nakonec, protože asi nikdo by ode mě nečekal, že řeknu něco takového, ale já jsem opravdu vybíral kreativně a čistě z internetových zahraničních zdrojů. Potvrdil jsem si to několika různýma pořadama, specialistama, článkama a neřekl jsem nějakou první věc, kterou jsem našel. Udělal jsem si kompletní přesný výpis a nechtěl jsem úplně vždycky specifikovat přesný typ motoru, přesný model a tak dále. Protože za prvý je to docela složitý a za druhý si myslím, že by to video potom mělo hodinu, což si myslím, že je nekoukatelný. Já doufám, že se vám video z tohohle prostředí líbilo, protože tohle je naše nový studio, který je furt ještě teda v rámci rozpracování a máme v plánu vám tady natáčet podcasty a tyhle ty mluvící nebo takzvané kecací videa. Já vám moc děkuju za to, že jste se podívali. Pokud vás to bavilo, něco jste se dozvěděli nebo s něčím nesouhlasíte, tak to napište do komentářů, ale pokud vás to bavilo a tak dále, tak budu moc rád, když si dáte odběr na tomhle kanále. No a pro fanšmekry poprosím, když by se podívali na možnost členství, který určitě tomuhle kanálu neskutečně podívá. Pomáhá. Úplně na závěr vás jenom poprosím, abyste se koukli na e-shop www.bezkompreseshop.cz a mějte se krásně a příště se na viděnou. Čego.